Dobrý den, vítám vás u nového videa, jak se stát let's playerem. Takže nejdřív si musíte najít tuhle stránku, bude v popisku videa a vám si stáhnu verzi 3.47, tam mě zatím nikdy nesklamala. Takže až si to stáhnete, tak klasická instalace, už je to nakrekovaný, takže hotovo. Když chcete, aby vám to snímalo toto, jak já, tak si dáte i toto. Když nechcete, aby vám to snímalo jenom hry, no tak si to nedáte. Takže já jsem to ani moc nezkoumal, jsem si nastavil jenom, kam se mi to bude uložovat, mně se to uložuje tady na plochu. Takže tak, si to můžu přepnout tady ty FPS, tady FPS, ten budu mít FPS, toto, že nebudete vidět FPS, tady, že budete vidět FPS, takže chci vidět, takže movies, tady si nastavíte, na kolik chcete, aby vám to nějak běželo FPS, nebo to ani nevím, co to je, to jsem si ani moc nezkoumal. Já to ani moc nezkoumám, takže mě to je jedno. Já to mám na mikrofonu, takže to mám tady, toto. A tak, no, vlastně to nevím, jsem to moc nezkoumal. Já to ani moc nezkoumám, prostě to screenshot, třeba, že chcete udělat obrázek, to zmačkám F10, já jsem si to nastavil na F9, že zapínám video a pak můžete natáčet, když zmáčknete F9. Movie Maker k tomu nepotřebujete, jenom když budete chtít ty videa nějak upravovat, když se vám povedou, tak ani nebudete muset. Takže to je asi všechno, to je takový krátký video, si to stáhnete, generál, to jsem taky nezkoumal, FPS, to jsem vám říkal, že si to tady takto, movies, to jsem si taky tak nastavil, můžete taky jak chcete, screenshot tak jak chcete, já jsem to ani moc nezkoumal, takže